Nemyslím si, že ty různé klientelistické skupiny a chobotnice, že by dneska ovládaly vyšetřování nebo soudy. To se podle mě výrazně změnilo a posunulo pozitivně, ale ty kauzy jsou velmi komplikované. Když se podíváte na tu finanční kriminalitu, většinou to jsou spisy o stovkách i tisíce stranách. Velmi samozřejmě obhajoba těch obžalovaných je velmi aktivní a kreativní, vymýšlí cesty, jak to zdržovat, jak to komplikovat. A navíc dneska korupce a ta finanční kriminalita má nadnárodní charakter. To znamená, peníze se přelívají jinde, prostě jsou tady daňové ráje, offshoreové společnosti, kam si je můžete převést. A potom policisté nebo státní zástupci potřebují právní spolupráci, to často trvá mnohem déle, než je potřeba. A výsledek je, že ty kauzy jakoby pro běžného pozorovatele zvenku táhnou nepřiměřeně dlouho. Ale já si myslím, že ta změna v poslední době je tak silná, že ti, kdo jsou v korupci namočení, oni ten signál velmi silně cítí. A když vidí příklady, že někdo dostane 7 let natvrdo, tak to už je něco, co jakoby velmi vážně vnímají a uvědomují si, že už to není sranda. Že už nejde jenom o zkažený biznis, ale o kriminál. Já jsem přesvědčen o tom, že se tady děje celá řada velmi pozitivních pohybů v té společnosti a jedním z nich je skutečně emancipace policie a státního zastupitelství, která z mého pohledu je nezastavitelná. Ona probíhá. Má několik důvodů, úplně praktických, že se změnilo něco ve státním zastupitelství, přišly nové osoby, dostala se tam i mladší generace, která chce vyšetřovat, ale zároveň to má jeden důvod i na straně policie, kdy policisté, když vyšetřili někoho z politiků nebo politicky angažovaných lidí, tak zjistili, že ti lidi jsou úplně obyčejní, jsou z masa a kostí a nic se neděje. To znamená, oni si uvědomili, že tady není žádná bariéra a že můžou vyšetřovat i další politicky motivované trestné činy. A já si myslím, že se ta lavina postupně jakoby spouští. Mojí obavou samozřejmě je, jestli celá společnost, veřejnost, občané jakoby rozdýchají, pokud budeme svědky každý druhý týden zatčení dalšího vysokého politika nebo státního úředníka a jestli to dlouhodobě jako nepovede lidi k tomu, aby se odvrátili úplně od veřejné participace, od voleb, od režimu, anebo naopak volili nějaké extremisty, populisty nebo něco podobného. Ale myslím si, že ta emancipace státního zastupitelství a policie je nezastavitelná. A to je jeden velmi důležitý střípek do té mozaiky, aby se korupce začala omezovat nebo se dostala na nějakou standardní úroveň. Víte, mám pocit, že volby vlastně na to nemají úplně zásadní vliv. Aktuálně, pochopitelně, že se nám může líbit, že je zvolen ten či onen, nebo že nějaká strana získá větší vliv, ale já trochu doufám, že ty instituce, které by měly být nezávislé, tak tu nezávislost začínají realizovat a že vlastně je skoro jedno, jestli na nějakém ministerstvu, ve vládě, ve parlamentu nebo na kraji sedí trošku jinak zabarvená koalice. Samozřejmě, jeden z těch zásadních problémů u nás je to, že u nás státní správa a veřejná služba prostě příliš nefunguje, rozpadla se, byla outsourcována do takové míry, že přestala, není schopna plnit svou základní roli a zejména odcházejí ti úplně zkušení lidé, kteří tam přinášeli koncepční a strategické myšlení a plánování. To je třeba měnit a nad tím se vede prostě zásadní politický boj. Ale já si myslím, že tady jsou prostě mladí, vzdělaní lidé, kteří chtějí být vlastně úředníky, vidí v tom perspektivu a dlouhodobou kariéru a že tady je šance na těchto lidech stavět. Jenom prostě musí dostat elementární jistotu, elementární krytí zad, že se na ně nehodí každý průšvih, ke kterému dojde a zároveň jakousi perspektivu, že pokud budou se vzdělávat a budou plnit tu věc čestně, takže budou postupovat na kariéře nahoru.